Oficiálním přestřižením pásky za přítomnosti významných osobností bylo oficiálně otevřeno nové digitální planetárium v Hradci Králové. Tento unikátní projekt nabídne veřejnosti speciální simulace z oboru astronomie, astrofyziky, kosmonautiky i dalších oborů přírodních a také technických věd. Oficiálního otevření planetária se zúčastnil i český premiér Bohuslav Sobotka. Na mě to udělalo úžasný dojem. Já doufám, že to ovlivní výchovu a vzdělávání velkého množství dětí a žáků, studentů tady nejenom v Hradeckém kraji. A já jsem strašně rád, že se povedlo tento projekt zrealizovat. Je to projekt, kde ta dotace činila skoro 95% nákladů, které byly vynaloženy, a myslím si, že Hradeckému kraji patří poděkování, že s tímto nápadem přišel a že se mu to celé podařilo zorganizovat. Stavba, kterou realizoval Královéhradecký kraj, stála více než 111 milionů korun a nosná část byla hrazena z fondů Evropské unie a státního rozpočtu. Projekt je svým charakterem výjimečný v rámci celé Evropy. Jsem přesvědčen o tom, že se budou chodit rodiče a děti nejen proto, aby se poučili, ale je to nádherná podívaná a stojí to za to. Centrální část digitálního planetária je umístěna ve středu budovy. To je ta úplně nejhlavnější část, kvůli které se to planetárium vlastně budovalo. Tam je umístěn projekční sál, ve kterém je 95 sedaček a nad hlavami diváků je projekční kopule, která je ve tvaru polokoule a na tu se vlastně promítá digitální systém planetária, obraz, který je vygenerován ve výpočetních systémech toho projekčního systému. Ve dvou podlažích kolem kruhového sálu planetária jsou pak instalovány interaktivní expozice, které návštěvníkům umožňují, aby se staly aktivní součástí výstavy. Na speciálním křesle si tady můžete vyzkoušet i sílu zemětřesení nebo si sáhnout na plazmovou kouli.